Pane Hapale, dnešní výhra, co znamená pro vás nejvíc? Klid do práce? Tak já nevím, jestli klid do práce, každopádně nesmíme usnout na Vavřínech, i když si myslím, že ten fotbal, který jsme dneska předvedli, už měl velký parametry, hlavně v první půli, to jsme dominovali úplně ve všem, nedali jsme 200% gólové šance, no a zlomili jsme to až v závěru utkání, což už asi nikdo nepředpokládal, protože samozřejmě Hradec druhé půli tam dal Radu, který je výborný fotbalista, on je trošku sklidnil, šli ho do třech ve středové řadě, to nám začalo dělat trošku problémy, takže se nám dostali i do hry, ale víceméně jsem rád, že jsme znovu uhájili nulu a soupeř jsme snad nepustili do žádné golové šance. Na se nabízí pochvala za ta vaše střídání. Tanko, Šín a David Buchta, ale byl to opravdu záměr poslat tam tu rychlost na závěr zápasu do unavených? Určitě hlavně jsme to měli v záměru, kdyby jsme vedli a pak už se to jako vybízelo i v tom na to nepříznivého stavu, i když jsme stáhli znovu Filipa Kubolu, který odehrál výborný zápas, ale věřili jsme, že Tanko by se byl schopný prosadit. Když nedal Filip Kuvala v prvním poločase dvě obrovské šance, už jste to měli trošičku v hlavách, že se prostě všechno spiklo proti vám? Byla tady cítit trochu nervozita i v hledišti? No, tak nervozita byla hlavně v druhé půli, což mě trošku mrzí, protože jsme nehráli vůbec špatný zápas. A jak jsem řekl, Filip sice nedal dva góly a odjezdil to odmakal. Myslím si, že právě v druhé půli nám začalo dělat problémy, že přešli vlastně s třetím středovým hráčem do hry a tam jsme měli trošku z toho problém. Ale jinak první půle byla absolutně výborná. Před zápasem jsem byl trochu kritický ke hře stoperské trojice. Dnes je na místě pochvala? Jo, já myslím, že v té defenzivní činnosti ano, trošku nám chybí a skřípe nám trošku ta rozehrávka ještě, to bychom mohli zlepšit nebo být rychlejší a přesnější, ale jinak, co se týká defenzivní činnosti, tak absolutorium. Děkuji. Taky děkuji.